Zozulák tam teďka vyškrábl balonek, běží s Kourkem. Kolesi, je to gól! Výbornou práci tam odvedl Martin Zozulák, který vyškrábl balonek ve středu hřiště. Kourek. ...do zahraničí. Teď šance Lípy. A je to gól! Čína písk na štěstí pro Lípu. Pak těsně Spilka. Z výběhu, to se mu ale nepovedlo. Tady máme Kourka, Kourek pálí, je to gól! Česká Lípa tam nechala takovou dlouhou ulici na Jana Kourka, ten nebyl dost. Pozor, teďka Česká Lípa má šanci a Krajcek jednou rukou dává gól! Haleše a... Ano. Šmíd se tam výborně obtočil, dobrá práce, Radek Formánek a je to gól! V letošní sezóně 98. se připisuje první zásah. Povrchu, který byl součástí. Pozor, teďka tady je šance a je to gól! Pohotová! Česká Lípa srovná. Nedovolený zákrok. Tlesknává nahrávku a je to gól! Dlesk. Dlesk pálí, je to gól!